Závist je jednou z nemocí naší společnosti. Trpí na různých úrovních lidé všech společenských vrstev. Umíme si závidět peníze, dům, auto, zaměstnání, úspěch či partnera. Trpkými plody závisti otravujeme tváří v tvář nebo za jejich zády ty, kterým je naše závist určena. Ale nakolik jsme si schopni uvědomit, že touto skutečností otravujeme zároveň sebe? Podívíme se totiž na vytváření nádoru na naší duši, který se rozpíná a zničí veškeré zbytky dobra. Zničí to, o čem mluví Tomáš v podání Miroslava Táborského. Už několikrát jsem o tom přemýšlel. Vracel jsem se k těm pocitům, které se vracejí jako bumerang. Hledal jsem spouštěč toho všeho. Rozumně si dokážu říci, že každý člověk jde jinou cestou a má jinou startovní čáru. Ale pak se dostanu k otázce, proč? Proč on a ne já? Dětství jsem měl šťastné, rodiče mě chránili před zlem světa, pak mi to špatné vysvětlovali a já se chvíli cítil jako hrdina, jindy jako mučedník. Nemám, protože mám něco jiného. Relativně to šlo, ale když se ukázalo, že karty jsou rozdané jinak, než bych si přál, bylo to moc a moc smutné. Na gymnáziu jsem měl pár spolužáků, kteří patřili do lepší společnosti. Nedávali to na sobě znát, šlo o katolickou školu a nikdo nechtěl o třídních rozdílech mluvit. Rodiče mi v tanečních naznačovali, abych chodil tancovat pro jednu spolužačku, která měla rodiče doktory. Ale nebyla mi moc milá a taky jsem pochopil, že ani velká láska by nezastřela rodinný původ. Nedocházelo mi to. A pak najednou jako by mi hlavou projel ten pocit. Všichni jsou na tom lépe než já. A nijak se nezasloužili o to, aby byli zvýhodněni. Měli bohatší rodiče, lepší nadání na školu, lepší genetické vybavení. Z dětí doktorů se stali doktoři a ze mě úředník. Úředníček ve státní správě. Kolikrát jsem se zamýšlel nad tím, proč jsem na tom takhle a ne jako spolužáci a známí, které znám. Málo jsem se učil? Ne, snažil jsem se, ale ani vzdělání mi nezařídilo lepší místo. Ostatní mají prostě štěstí, dokážou jít životu naproti, mají lepší zdraví, rodinu, známé, mají lepší povahu. Ano, to hlavní, co jim závidím, je, že něco mají, co já nemám. Dokonce se přistihnu, že když se bavím s kamarády a ti popisují, kde byli s nějakým známým, tak závidím i vztahy lidem, které bych měl mít rád a přátím to. Vždy mě potěší, když se dozvím o nějaké starosti, bolesti a neúspěchu někoho známého. I u blízkých kamarádů mě dokáže vytočit, když mi sdělují, jak dostali přidáno, jak dostali lepší práci a celá jejich rodina je zdravá a šťastná. Vždy jim řeknu, to ti přeji, si vážně machr, ale v duchu mi jde zcela jiný pocit. Proč on a ne já? Řekne se závist, hrozné slovo, co má vystihovat českou mentalitu. Já řeknu nespravedlnost. Proč ne já? Jakoby kolem mě žili samí šťastní lidé, kteří jsou na tom lépe než já. V práci se moc nebavíme. Občas někdo něco řekne, například, že byl na zahraniční dovolené. Sklopím oči. Kde na to vzal, když bereme všichni stejně? Už vím. Pomohli mu rodiče. No, mě nepomůže nikdo. A do dvou let se budu muset o rodiče postarat a tím se propadnu na dno střední třídy. Sociologicky řečeno. Někdy si vzpomenu na slavný citát Arnošta Lustiga, dej mu hospodin věčný klid, který napsal Život není to, co chceme, ale to, co máme. Jo. Jemu se to psalo. Sice přežil holokaust, ale pak byl světoznámý spisovatel a jeho knihy se budou vydávat a číst i za sto let, kdežto po mém ubohém životě ani pes neštěkne. Závidět nebo nezávidět to není otázka. Závist je možná jediná motivace, která nás žene, ale asi i démon, který nás dusí. Přetvořit závist v hybnou energii by byla cesta, ale tím, že jde o jeden ze sedmi smrtelných hříchů, ukazuje, že asi vede ke smrti, ve které jsme si všichni rovni. A všichni na zemi necháme všechna nezasloužená obdarování, ať jsou to talenty rodiná zázemí, skvělé zaměstnání, slávu i úspěšné děti. Nic z toho nemám, tak se mi to asi bude lépe opouštět. Možná. Zítra, tak jako každý den půjdu do práce. Budu potkávat lidi. Napadne mě hodně myšlenek o tom, co mají oni a já ne, a budu si přát to mít. Taky si možná budu přát, aby to neměli, když to nemůžu mít já. Zaženu ty vnitřní běsy a vzpomenu na poslední chvíli člověka. Na smrt. Ta je spravedlivá a je údělem všech. Otupím svoji závist alespoň tak, že si pokusím vždy uvědomit, že každý je tajemství, které nemusí být veselé. Pod vnějším obrazem štěstí se může skrývat bolest, ztráta, strach. Je závist hřích? Minutí se s cílem lidského života? Asi ano. Skoro se mi chce říci určitě ano. Uvědomit si to je však lehčí, než podle toho žít. Je to nemoc, která vyžaduje léčbu? A co je potom lék? Přiznat si, že člověk nikdy neví, co je bohatství a co je prokletí. Nedat viditelným znakům absolutní hodnotu, snažit se vnímat vnitřní hodnotu, která se rozchází mnohdy s povrchností. Závist je jed, který mícháme sami sobě, a jen my můžeme přijmout protilék. Závist určitě neslouží ani fyzickému zdraví. Vždy, když si na tuto moudrost vzpomenu, tak se pocit závisti, strachy o zdraví, zmenší. Něco nás asi závist učí vidět. Ale je důležité vidět i za tuhle mrchu. Závidím tudíž jsem. Ne. Uvědomuji si své bohatství, jsem bohatý. Jen závidím, jsem navždy chudý. Podívám se tomuhle pocitu do tváře. Přijmu stín mého já.